Dobrý večer, dámy a páni, a vítám vás u dokonce už 9. dílu z Black Mesa. Minule jsme skončili tady přesně na tom ventilátoru a chtěli jsme jít tady do storage building. Prošli jsme tady několika minama a dostali jsme samozřejmě raketomet v minulém díle. Pokud jste minulý díl neviděli, tamhle nahoře ho máte. A jdem rovnou do toho. Dobrý večer. Aren't you? Ano. I was heading there myself until I wound up here and, well, I simply lost my nerve. To mě mrzí. Take one look through that door and you'll see what I mean. Takže... Catastrophe in here. If you intend to go on, then I beg of you, for all our sake, proceed with extreme caution. Takže, kdo nikdy nehrál Half-Life Black Mesa nebo se nekoukal na Smusu, tak, nechám vás, abyste se podívali sami. Je tady, tenhle ten storage je vlastně storage výbušnin. Hodně výbušnin. A ono si říkáte, jo, dotknu si jední, tak vybuchne tady to a můžu jít dál. Ne, nemůžete. Takže samozřejmě jak... No tak to jakož vůbec. Jak tady říkal ten scientista, že proceed with extreme caution, tak to budeme dělat. A můžeme buď projít tudy mal, nebo se tady otevřít a jít tudyma. Já můžu udělat i obě dvě cesty, takže abyste viděli, takže savenu a let's go. To bylo blízko. A jak jde vidět, je tady toho trochu víc těch výbušnin, no a nevím, co k tomu mám dodat. A my se musíme dostat sem. Což bude menší problém. Ups. No, jsem se vrátil zpátky, ale tady tu platformu musíme zvednout nahoru, jenom to tady musíme zničit, protože by to najelo do toho laseru. Jako, samozřejmě můžete udělat... Samozřejmě nemusíte dělat žádný tady ten výtah, stačí dělat jenom... Samozřejmě nemusíte dělat celý výtah, stačí dělat jenom tohle. A jste tady. Ale od toho tady nejsme. Já ukazuju, jak se to dělá tady. Takže můžete jít na výtah a skočit sem. Ale my si ukážeme ještě... My si ukážeme ještě druhou cestu. Která je... Tady. Ukážeme si ještě druhou cestu. Si samozřejmě, jako ještě i tudyma se sem dá dostat, proto by to tady nebylo. Oh, hello, rakety. Děkuji. Jo, tudy nahoru se taky můžete dostat.
Tak a dostaneme se teda sem. Vlastně můžeme se tady ukázat takovýhle easter egg. Tak ne. Máme novou zbraň. Úžasná nemoc, opravdu. Tady v Crowbar Studio jsem musel mít hodně velkou zábavu, když dělal tohle animaci. Ale tohle zbraň je vlastně, má výhodu, že za prvý je naváděná. Granát, jo. Dobře, pořád si tady ještě můžeme udělat easter egg. Doufám, že to ještě funguje. Nejsem si jistý. A doufám, že to udělám správně. Thanks. I thought my ass was cooked. You don't know? Yeah, we might stand a better chance. Takže když já je teda zabiju a teďkon až si vezmu tu zbraň. Řekneš něco? Aha, něco řekl, ale vlastně měl říct, že až se z toho dostane a vezme kameru, tak tohle to musím udělat znova. Nevím, proč to neřekl, možná jsem to udělal špatně. Ale dobrý je, že jsme se na tu animaci koukli dvakrát, a kdo by tohle to nechtěl vidět dvakrát, než? Okay, dobře. Takže zbraně! Oh, hello. What? Předpokládám, že Barney umřel. Ale já si jdu pro moje healovátka. To je tohle to s třema hávkama, to si nevěřím. Tady jsou moje healovátka, tady jsou. Oh yes! Okay. No tak počkej, tady nechávám dvě rakety. Další dvě... Ok, tady jsem se mnou. Náboje myslím, že zůstávají. Do loadingu. Yes. Tak. Další. Škoda.
Ne. What the hell? What the fuck? Nemůžu být jediný, kdo to takhle viděl. Že ten granát doslova skočil za mnou. Jdeme. Yes. A další. Nebo ne? Počkej, náboj do bžunga. What? What the hell? Yes, yes. Tak a to jsem asi nestihl doříct, že tato zbraň je naváděná a taky se ty náboje pomalu doplňují sami. To znamená, že je to vlastně nekonečno. Nekonečná náboje. Jenom to... Je to dobrý na... Je to dobrý na odhalování pozic lidí. Prostě dostřejte za rok a ono vám to ukáže, kde je. Ale jinak to zase tak dobrá zbraň není. Yes. Yes. Jak přežiješ... Jak přežije výstřel z bžungany, to nevím. Největší záhada dneška. Aha, to je i PCčko. A to mě mrzí, že je tady ta... What? Přestaň. Nebavíš mě. Ono. Ok, a toho půjdu radši dál. Hello. Ne. Šašku jeden. Well. Ne. No konečně. A to mě mrzí, co ty šašku jeden. Jedna, dva, tři. Skočila na hlavě. But... How? Fuck! What do you mean? Tak, jste všichni mrtví. Prosím. Ty jsi dostal, co? Hello. Don't shoot. Freeze. Tak ne. Oh, finally. Someone who ain't trying to kill. Prevence. Right. Okay. Well, from the looks of it, you got an eye for the finer things. Check this out.
No tak to se ukáž. Here it is, Doc. What can I say? I got expensive taste. Holy shit. Yes. Že bychom měli musíme se ujistit, že budeme mít všeho z toho. Takže náboje do pistolky, samozřejmě do revolveru musíme mít plno. SMGčko jako vždy. Jo, brokovnice, of course. Vždycky náboje do brokovnice, jo. Yes, raketomet, bžungana, všechno naplno. OK, jo, takovýhle pocit jsem dlouho neměl. Je pocit síly. Toto. Málo kdo má tady v tom světě. Oh, hello. OK, tak už jsme přišli o první kop. Wow, gaming židle, tak tebe si beru sebou. Je tady náhodou někdo? Gaming židle, tedy se mnou. Tebe si odnesu. Je tam někdo? OK, nice. Hello. What? Oh, hello. Okay. Oh no, oh no, oh no. Ne. OK. Pěkné. Hello, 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 hello. OK, odpálili jsme tady, OK, dobře, jsem přišel, nepřišel. Hello, homeboy. Home slice dog. Nice, granáty do granátometu. No vlastně to je granáto. Hello, hello, hello. No tak to tady, počkej. What? A já nevím, co se stalo. Zase jsme na 100 z toho, uff. Hello. Yes! Tak pojďte. Prosím. Yes. OK. Klej, nabít. Leď. Au. Leď. Yes! No jo. Nejlepší pocit ever. Ale jako opravdu, kdo by tedy potřeboval tolik raket, no tady jsem dal tank, no tak. Lidi nejsou zase tak slepí s tím. Well, je počkej, tak. Jo, otevřelo mi. Very good, very nice. Tak se mi to líbí. Hello. Is there někdo here? Loading. Loading, který na mě čekal.
combat mule. What the hell? How you survive? No tak to počkej. Zbušněny? Hell yes. Granáty pro všechny, hous. Granáty pro všechny. Krása. Boink. Čau, te boys. Vás jsem dlouho neviděl. Mám vás nechám vás, protože mám rád headcraby. Ale... to je jediný důvod, proč jste přežili. Yes, yes, ok, dobrý. Ty pak má granátovat. Ty jsi to dobře podělal, ha! What the hell? No. A zbyl jeden pro tebe. What the hell? Ne. Hello. Where the freak I am? Otevřít? What? A hello. O, počkat. Myslím, že tady dostaneme velice. Yes. Dámy a páni. Dostali jsme brouky! You know what? Quiet. Takže prostříví to. O cože to prostříví? Wait, what? Well, what if I don't want to be here? Yep. Ah, to nečekali, co? Oh. Okay. Útok! Where is it? What? Move! Vypej se! Ježišmarja! Efek. Je dobré. Oni se o to postarají. Well. Dělej potem! Yes. Dobrý, tak ty brouci se nepostarají absolutně o nikoho. Což... není nejlepší pro moji situaci. Vyjistil jsem všechny brouky, ale byla to zábava. Uťák. Jo, to si pamatuju. Doufám. Ne, tak jsou tady dveře. Oh no. Well. Vypadá to, že si to opravdu pamatuju. Haha. Ahoj. Hello, home.
Tam je někdo určitě bude. Taky. OK. How? How did you get what? Už mám takový lagy, přestaň. Jo, to je ten kouř, aha. Tak se tady trochu počilujeme. Oh, hello! To byl váš to byla vaše největší chyba, mě tady u toho. Mě tohle to tady nechat, hoši. Well, damn. Pojď, vylez. Vylez. No, ne, ani nemusel vidět. No, tak to jakože počkej šéfe. Hold on, buckaroo. Jo tak, takže ty chceš hrát házenou, jo? No. Tak jo. No. Ještě mi něco hoď. Říkám, hoď mi něco. Heal. Well then. OK. Proto mám lepší plán. Takže. Ještě jednu. To musí být nejvíc master plán ze všech dob. Takže. Musím na to být nejvíc připravený, co jde. Tak jo. 3, 2, 1. No tak jdeš. No si myslím. OK, to s námi bude stačit. Hello, boys. Ticho. Oh, yes. What? It not exist. Tam docela dostávají ty kolapčky. OK. Zabij ho. Au, ne do mě. No dobrý. Fajtěte. Vylez. Alright. Říkáš se o to, šáfe, říkáš se o to. 1, 2, 3. God damn it. Vylez. OK. A budu dělat jako, že tam ten týpek není, prostě vyjde. Hele, náboj do raketometu. Stupid. Jsi mrtvej? No, máš štěstí. Leave me all. Krása. Hello. What?
Co to je za zvuk? I do not like zvuk. A nebo jde revolveru. To dupání se mi velice, ale velice nelíbí. Tam Ruta Grape a soda pop. Yes. Well damn. Tady někdo dostal. A nedostal ode mě. Co znamená, že oh no. Big oh no. Převrácený. Not good. Ne! Převrácený. OK. Docela jste dostali, boys. Co si budem? Oh no, I hope I don't fall. Use caution. Well. Holy Jesus. Nekoukej se na mě. Jsem kámen. Na mě nemáte. OK, hello. Skoro pomůžeme. Right. No. Ne! Tak. To bylo zajímavý. Profajtit. To bylo jakože fakt těžký. Level 4 clearance. God damn it. Oh yes. Samozřejmě ne. What the hell? OK. Dík asi. Kdo by... What? Proč byste dávali first aid na záchody? Yes. Oh. Čas. No jo. No, ne. No jo. Páčidlo neuteče nic. OK. Si tady můžu zůstat. Čau. Hello. OK. O, tady někdo pořád, tady někdo chilloval. S čipsama, židle. Oh. Well. Well, I guess you just have to be prepared to die. Jeden. Ne, není to druhý. Pěkný. Oh, hello. Jo, už vím. Vracejí se vzpomínky z Half-Lifeu. Ale nejdřív.
Bože můj. Mě to moc neulečujete, hoši. Bože. Musíš hezký brouček, viď? Ještěž pěkný brouček. Hello. Leave meeting, yes. 35%. Pěkné. Mě zajímalo, jestli... What? No, protože jsem se fakt dá zaskočit, jo. Aha. Jsem se ani nemusel vystrašit, ale... Jo, bariéra. Dobrý. O, oh, tady to si dobře pamatuju, tady je plyn. Oh no. Oh no. Tak, a kdyby jsme tam byli, tak bychom byli spálný víc než čára do slanice. O, oh, a já bychom dostali takovýhle one-tap od toho krytu. Ty zasloužíš, šéfe. Tvoje chyba. Než jim pomoct. Au. What the hell, oni jsou všichni mrtví. Nice. A ten oheň nedělá dobrý, dobře mým počítači. Oh. Well. Dang. Čau. Jsem nějaký rychlý. Protože nám chybí půlka těla. Tak ne. Velice, velice, velice pěkné. Tak a můžeme projít tudy má. Yes, okay. Loading. Žádný loading. Oh yes, tady bude stealth mise. Don't that beat all? Just now. You're Dr. Freeman, aren't you? Nah, nice. Well, the good news is, you just ran into the only guy for about half a mile who has Lambda codes. Bad news. These guys are blocking the frickin' goal line. I say we do this nice and quiet. Mm-hmm. They look distracted enough. Tak jo, a nikoho nesmím zabít. Neopouštím tu tuto místnost bez toho, než bych to udělal stel. Myslím, že tohle ta mise je nakórovaná prostě, že když držím strhlo, tak o mě neví. Pěkný letadílka tady mají. Taky helikoptéry. A hodně, hodně výbušnin. Tak jo, dík šafis, čus. OK, achievement unlock, stealth technology. Na vás kašlo už. Já jsem zase tady. Jo, počkej, mají se mnou. Pojď.
Neslyším tě, ale pojď. Jelej! Běž mi pryč z toho! Mission critical personnel. A já, že zachraňuju všechny, já nejsem mission critical, vidíte, jsou. To je skemárna. What? Musím se naučit líp saveovat. Ne. Dělej. Šašku jeden. Je to... Oni jsou zaměřili na něj! Dělej! Zostřím tebe! Tohle je nejlepší, tohle je fakt nejlepší. Přijdu? Díky, díky, díky. We made it. Yes. Easy. Oh, that'll get your heart pumping. Přesně. Tak. After you, good sir. On mi tady otevře. I tell you what. That could have been a lot worse. Yep. Od něj už asi neuslyšíme. OK, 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 proč mi spadl zase kabel? Krása, pokračujeme dále. OK. Dostali všichni, dostali i vojáci, nebo ty maríni, US Marine. A dostali tady i příšery ze Zenu. Což mě teda vůbec nevadí. Protože jsme nedostali na hello. OK, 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 dobře. OK, není to v pohodě. OK, není to v pohodě. OK, není to v pohodě. Shit, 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 shit. OK, on je nějak moc rychlej. OK, OK. Dobrý, auta bariéry. OK. Auta bariéry nefungujou, auta bariéry nefungujou. No tak, no tak, no tak, no tak. Dělej věc fungovat now. OK. Holy shit, OK. Kde jsem? Já jsem tady, ne? Yes, dělej. Dobrý, chill, chill, šéfe. Ne, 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 ne. Yes, fire! Fire! Fire, pojď! Yes! Yes, you seeing this? Dostals! Dostal s... Šášulo. Tak jo. Má tady cisternu. Hello. Wow. Oh. Pěkné, velice pěkné. To by bylo. Se mi to líbí.
Další loading. Ach. OK. Čus. Only are we way behind enemy lines. We just missed the last flight out of here. Nice. I sure hope you brought some backup point, Dexter, because we're gonna need it. Tohle je můj backup plán. Let's get the hell out of here. Bych chtěl. Předpokládám, že ty nepřežiješ. Ale tak to. Ano. Ano, viděl. Ano. Yep. And he is dead. Nice. First aid station, hello, give me. Oh yes, nice, jo, vlastně já mám to. Oh, krása. Give me more. Ježiš, tady ty věci. Okay, hello. Ne. Alright. Dobře. Může málo říct, kdo. Málo kdo říct, že zabil Barnacle páčidlem, aniž by ho chytlo. Staň! Okay. What the hell are you doing, man? Well, this is fun. Ow, why am I dying? Ow. Tak pojď. Yes, další. No, tak to jsem vedel, že se nezapojil. No, tak proč ne? Achievement time. Remote detonation. Oh. Hello. Well. What the hell are you doing? What? Yeah. The fuck? Svazím do obliče. Doufám, že se dostal hit. How am I going to get? Well damn. Jedna, dva, tři. Yes. Out of here. Tak se mi to líbí. Yes, yes. Yes. Počkej, proč je tady tolik healů? Nice, no, takže budem... Bude nějaký velký fight, tak to je fakt...
To je fakt. Nice. Velice nice. Au! To nebolelo mě, ale můj počítač. God damn. Tady plýtvat čas. Tady tou pasáží jsem si prošel několikrát, než jsem ji dokončil do háje. No skvělý. Takže ještě jednou. To je fakt. Tak proč mi dáváte tolik granátů, když jenom unesu tři? Není fér do háje. No, to bys měl křičet. Proč vždycky umřou jenom dva? Může třeba ty, ne? No jo. OK. Holy Jesus. What the hell? Ne. Pojď, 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 dělej, musíme to fakt. Tady v té pasáži nechci být moc dlouho. Dopryč. Come on. Well, don't do that. What? What the hell? What the hell? Děj to znova. Do that again. Trapný. What the frick? Ne, nemůžeme prostě udělat, že tam na mě budou házet. Jedno po jednom. Ne, já všechno na jednu vlastně na ní hodím. Viď? Útok Gargantui, pak najednou... Najednou na mě přijde celá armáda. APCčko tank. Pak najednou radiace všude. Jo, proč ne? Na to všechno do jedné pasáže. Why not, hej? O, ty ve. Umřeš. Nečekal jsem, že to bude fungovat jako kanon. Ale OK. Kde je ten raketomet? On tě vybouchl. What the hell? Utok, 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 utok. Tak to je drapný. Well then. Au, šášulo jeden.
Ne. Ne. Umřeš. Bože. Šašek je. Hello. Morfín. Morfín. Pěkné, pěkné. Tak, co se tady zase rozbilo? Alright, ok. Nice. Proč? Proč? What the? Co si děláš stranu? Co? No, na tohle ne. Fajtěte, hoši, klidně, pořádně se. Profajtěte. Mně už je to velice, ale velice jedno. Kde ta druhá dva je? A tady je. Mrzí. Nice. Lambda! Čekat. Dámy a páni, vypadá to, že natáčím už hodinu. To znamená, že... natáčím dvakrát delší dobu, než bych měl. Tím pádem tohle epizoda bude trošičku delší než obvykle. Samozřejmě můžete sdílet s přáteli, pokud jste se dokoukali takhle daleko, a uvidíme se v příští epizodě. Naschledanou.